Další pozitivní téma je projekt IP5. Opět poprosím pana radního Toulku. To je ten slib, že dotáhneme do konce projekty IP5, IP6, abyste se v tom vyznali od IP1, 2, 3, 4 přes IP5, IP6. Rozdělení už jsem vysvětlil, proč jsme IP4 jezdili na IP5, IP6, protože IP5 je bez udržitelnosti, bez návaznosti a v plném rozsahu hrazená z projektu. IP6 je ze spolučastí s udržitelností, není v plném rozsahu hrazená z projektu, proto je to rozdělené. A IP5 je vyloženě na pokračování těch věcí sociálně vyloučených lokalit na podkladě zprávy Asociace pro sociální začleňování, agentury pro sociální začleňování, která nám k tomu dělala analýzu. A na základě toho budeme čerpat v příštím roce až do poloviny roku 15 zhruba 35 milionů. 100 000 na administraci.